Dobrý den. Ve své dnešní prezentaci bych se chtěl zabývat tím, jak si dobře udělat detoxikaci a zda proto potřebujeme půsty. Detoxikace je v poslední době velmi módní záležitost. Existuje mnoho různých typů detoxikací, ale lidé většinou nechápou přesný význam toho slova detoxikace, co si pod tím mají představovat a jaký je z detoxikace užitek. A o tom by měla být tato moje prezentace. Pokud se týká detoxikací, tak já si je sám pracovně rozděluji na populární formy a nepopulární formy. Populární formy jsou různé bylinky, na játra, na ledviny, jsou to různé vlákniny, antiparazitální přípravky, jsou to lymfatické masáže, sauna a mnoho dalších. Ale společným jmenovatelem všech těchto populárních forem, a proto možná jsou i populární, je to, že se při nich nějak neomezuje jídlo. To znamená, že všechny tyto přípravky se používají jenom jako jakási nadstavba k jídlu. A pak tady máme ty nepopulární formy, to jsou všechny formy detoxikace, které jsou založené na půstech, na hladovění. To znamená, společný jmenovatel dochází k omezení jídla na určitou konkrétní dobu. A proto to lidé nechtějí a proto tyto formy jsou nepopulární. Ale povíme si dále, jestli i tyto nepopulární formy jsou pro lidský organismus důležité. Nyní si pojďme říci, co to vlastně ta detoxikace je. Na úvod je třeba říci, že detoxikace v organismu probíhá vlastně pořád. Organismus se stále zbavuje svých odpadů a má proto detoxikační orgány, jako například ledviny, játra, plíce a tak dále. A co je podstatné, veškerý ten odpad v organismu vzniká na úrovni buněk. Abychom pochopili detoxikaci, musíme pochopit činnost každé buňky. V těle je přibližně 200 druhů různých buněk. Tyto buňky jsou vlastně samostatným chemickým závodem, velmi sofistikovaným. Ten každý závod něco produkuje, potřebuje nějaké suroviny, komunikuje s ostatními závody pomocí hormonů a samozřejmě produkuje nějaký odpad a tohoto odpadu se tělo musí zbavit. A to je ta detoxikace. Pokud se týká činnosti buňky, tak o tom by se dalo vyprávět hodiny a hodiny. Na to není čas a není to předmětem této přednášky. Ale co je podstatné, buňka je velice citlivá. Ona potřebuje pro svou činnost stále podmínky. Například stálou kyselost vně i uvnitř buněk. Koncentrace prvků, například sodíku, draslíku a vápníku jsou velice důležité. Buňka potřebuje stálý přísun živin, aby mohla produkovat enzymy, a buňka potřebuje mít v pořádku své receptory, které umožňují komunikaci buňky s ostatními buňkami. A toto všechno musí být ve stálých podmínkách. Protože se zabýváme detoxikací, musí vás nejvíce zajímat odpad, který pochází z buněk. Je třeba říci, že buňka samotná je vlastně producentem odpadu. Tam odpady vznikají. Potom ten odpad putuje přes mezibuněčný prostor do kapilár, kde vlastně krevním řečištěm jsou ty odpady odváděny do detoxikačních orgánů, do ledvin, do jater, do plic. Takže to je vlastně základní cesta, jak se ty odpady z těla dostávají. Pro nás je důležitý mezibuněčný prostor. Ještě donedávna se mezibuněčným prostorem nikdo nezajímal. Předpokládalo se, že je absolutně k ničemu. A dneska se už ví, že tento mezibuněčný prostor slouží jako jakýsi mezisklad. To znamená, člověk skonzumuje přibližně 500 kg jídla za rok. To jídlo se musí nějakým způsobem přepracovat, buňky produkují nějaký odpad, ten odpad se uskladňuje v tom meziskladu, v tom mezibuněčném prostoru a odtud putuje dál do krve. Ten mezibuněčný prostor se může přetížit. Je to stav takzvaného překyselení nebo takzvaná tkáňová acidóza. A protože ten mezisklad nebo ten mezibuněčný prostor obklopuje buňky, tak na jeho stavu samozřejmě závisí činnost buněk, hormonů a enzymů. Uvádí se, že přibližně 80% obyvatelstva trpí takzvaným překyselením, které způsobuje řadu zdravotních problémů. Ale co je dobrá zpráva, s tím překyselením se dá bojovat. Ten mezibuněčný prostor lze vyčistit nebo detoxikovat, jak bychom řekli.
Pokud se týká samotného překyselení, tak je třeba si říci, že jsou dva hlavní zdroje překyselení. Je to naše potrava, přibližně těch 500 kg potravy za rok, a je to špatné dýchání, to znamená nedostatek kyslíku. Abychom odstranili ten hlavní zdroj, je třeba zastavit přísun jídla. To je klíčové. K tomu pomáhají půsty, hladovění, prostě omezení jídla. Zde je třeba říci, že všechny ty populární detoxikace, které neomezují jídla, nemohou dostatečně uspokojivě vyčistit mezibuněčný prostor. K tomu je potřeba zastavit přísun jídla. Jinak pokud se týká toho vedlejšího zdroje, tak zde je důležitý pohyb a dobré dýchání. Víme už, že jedině delší půst nebo delší hladovění může dostatečně dobře pročistit mezibuněčný prostor. Je třeba ale ještě dát otázku, jaký půst nebo hladovění zvolit. Je třeba si říci, že na českém trhu je situace velmi nepřehledná a lidé nemají obecně zkušenosti s delšími půsty. Spíše jsou to zkušenosti typu jedna paní povídala. A lidé neví, že je možné absolvovat i delší půsty bez klasického pocitu hladu, bez bolení hlavy a bez dalších nepříjemných příznaků. Ale že rozhodující je provádět tento půst podle určité správné metodiky. Naše společnost takovou metodiku pro provádění delších půstů má. Nazýváme ji lékařsky prověřený půst pro zdraví. Je to vlastně jediná lékařsky prověřená metodika v České republice. Je bezpečná, na německých klinikách přírodní medicíny se používá již více než 100 let. V podstatě se jedná o zásaditý uhlohydrátový půst, kdy se denně přijímá 250 kalorií, k tomu je pohyb a detoxikační praktiky. Tento půst podle této metodiky se provádí 5 až 10 dnů a jedná se vlastně o komplexní regenerační program. Na tomto místě je asi dobré shrnout, jaké jsou vlastně přínosy půstu pro zdraví. Já bych řekl, že jsou ty přínosy hlavně dva. Je to vyčištění mezibuněčného prostoru, což vede k harmonizaci hormonálního systému a k lepší funkci buněk. A dále to je úbytek viscerálního tuku. Ten viscerální tuk je velice nebezpečný, je uložen v břišní části a má zánětlivý charakter. Při půstu ubývá. A dohromady toto všechno má obrovský vliv na zdraví. Půst pro zdraví může fungovat jako vynikající ozdravná a dokonce léčebná metoda. Tato metoda má v podstatě dvě části. Za prvé je třeba projít delším půstem 5 až 10 dnů. Na klinikách prochází dokonce více než 10 dnů. A potom po skončení tohoto půstu je třeba přejít na tzv. Plnohodnotnou výživu. To znamená, je to výživa, která obsahuje všech 46 esenciálních živin. Esenciální živiny, to znamená nenahraditelné živiny. Jinak o plnohodnotné výživě si můžete přečíst u nás na webu a najdete tam také moji samostatnou přednášku na téma plnohodnotná výživa. Hodně se také diskutuje otázka, kdy používat půst. Běžný názor je, že se půsty mají používat na jaře. Němečtí lékaři tvrdí, že půst je třeba použít vždycky, když je potřeba zlepšit zdraví. To je například při zahlenění, při trvalé únavě, při bolestech hlavy, při bolestech kloubů a svalů. A vždycky ho používají jako start léčení při většině chronických nemocí. Také před velkým hodováním, například před Vánocemi, před Velikonocemi, při zánětech a při kožních problémech. Já osobně si myslím, že půst pro zdraví by se měl stát dalším hygienickým návykem, jako je třeba čištění zubů nebo pravidelné mytí. Němečtí lékaři doporučují půst pro zdraví v trvání 5 až 10 dnů, 1krát ročně. Já osobně si myslím, že to je vynikající prevence jak pro zdravé, tak i pro nemocné. Půst pro zdraví není ale tak jednoduchý jako třeba čištění zubů. Musíte se něco naučit. Je to podobné jako třeba v autoškole. Než začnete jezdit, musíte projít autoškolu. Abyste prošli půst v délce 5 až 10 dnů, neměli jste klasický hlad, cítili jste se dobře, nedocházelo ke ztrátě svalové hmoty, musíte znát metodiku. Ta metodika není jenom o jídle.
Je to také o detoxikačních praktikách, o pohybu, o odstraňování problémů a také o tom, jak jíst po skončení půstu. To jsou všechno součásti metodiky. Zbývá říci, jak vám pomůžeme. Centrum řízeného hladovění je v podstatě taková autoškola na půsty. My vás naučíme přesnou metodiku, poskytneme vám. Nemusíte nikam chodit. Všechno se u nás řeší přes Skype, přes telefon, přes e-mail. Přípravky zasíláme poštou. Co je důležité, protože ne každý si troufne hned na 5denní nebo 10denní půst, tak my všechny ty začátečníky můžeme doprovázet. Podobně jako instruktor v autoškole, i naši trenéři pomáhají našim klientům zdárně projít tímto půstem. A co je pro vás důležité, pokud se naučíte tuto metodiku půstu provádět, tak potom už nás nepotřebujete, budete schopni si tento půst kdykoliv provést sami. A to je tak dneska o půstu všechno. Děkuji vám za pozornost. Nashledanou.